Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone a my budeme pokračovat v naší aréně, 6 výher a pokusíme se to trošku prodloužit. 6 výher je můj rekord, tak chci trošku aspoň někam pokročit a těch 7 minimálně udělat. Uvidíme, jestli se to podaří, no. Deck je všelijaký, může mě vypíct, ale myslím, že tam je... Že i když tam pár zásadních věcí chybí, tak něco málo tam, co by tam mělo být, tam je. Musíme mít tak ještě štěstí trošku na ty protivníky, který nebudou úplně hrát nejlíp. Nechat si Acidic Swamp Plus? Asi jo. Hrát ho hned? Asi ne. On může mít zbraň. Doomhammer... Nějakou další sekeru, co oni mají. Takže ne. Já vůbec ale nevím šamana ty many a takhle, kolik to stojí. Takže nevím, jestli je dobrý se ho nechat nebo ne. Jungle Panther, jak jsme minule říkali, spíš asi ne. Necháme si Eniotrona. Máme Mirror Entity a Dragon's Breath, což je úplně ale totálně na prd. Něco Unstable Portal. To není moc dobrý. Bylo fajn, kdyby nic nehrál. Nic nehraj. Má coin. Může coinovat miniona za... Coin miniona za 2 many... Nevím. Poslední dobou mě to nějak extrémně neláká, tahle hra. Samozřejmě něco jiného, pokud hrajete Rush deck, jo. To je důležitý pak to coinout, samozřejmě. Když máte nějakýho Night Jugglera nebo něco takového. To samozřejmě pak... Ano. Moje jediná možnost je teďka... Mám 2 možnosti, co zahrát. Eniotrona. Do něho. Pak zabít jednoho pavoučka. Fireblastem, anebo Unstable Portal a doufat, že něco dostanu. A přesto zabít toho pavoučka. Minule nám se docela dařilo, tak to zkusíme znova. Jako jo. A teď si říkám, jestli útočit. Nebudeme útočit. Protože takhle ten pavouček ho úplně nezabije. A když tam pošle krokoliska, tak bude náchylný na Fireblast. Pošle tam krokoliska, samozřejmě, co mu zbývá. No, to jsem nepočítal. To je trošku nemilé. MC-tech, anebo zabít? Musíme zabít krokoliska. Zabijeme krokoliska a... Pak nemám co hrát, že jo? To je problém. Když zahraju MC Tech, tak mám aspoň něco na boardu. Otázka je, co mu seberu, že jo? On příští kolo stejně bude hrát nějakýho miniona, takže MC Tech můžeme zahrát příští kolo. Teďka zabijeme krokoliska. Arcane Explosion, to by bylo fajn. To by se mi líbilo. Teďka zahraj nějakého miniona. Možná bych Paytim hrál 2 miniony, jestli má tu možnost. Jednoho sem, jednoho prvé zautočit a pak jednoho mezi to. Přece jenom ten pavouček není tak dobrý. Totem zahraje. Ještě
Že by neměl co hrát, nemá co hrát, dobře. Máme 25% šanci, že zničíme... Asi ne, 33% šanci, že zničíme totem. A nebo máme... Nebo máme... 25% šanci, že získáme... nějakýho miniona. Problém je, že když... Když získáme nějakého miniona, tak dva z nich můžou být totemy a budou mít útok 0. Zkusíme to. Ale můžeme zahrát Hero Power, pokud to nebude... Dobře. Zbavíme se aspoň takhle jednoho pavoučka. To byla samozřejmě úplně ta nejhorší možnost, která mohla být, že získáme tenhle ten totem. To byl úplně nejhorší možný výsledek. No. I ten pavouk by byl lepší, protože bychom jim mohli zabít toho druhýho. To se mi nelíbí samozřejmě. Naštěstí máme Fireball. A to je myslím, že jasná volba. Tady není o čem přemýšlet. Musíme, no. A musíme začít postupně dávat dolů ten pitomej totem. Problém je, opět vždycky je nějaký problém, že on může dostat healing totem, že jo. No. Zatím dostává jenom spell damage totemy, tak... To taky není moc dobrý. Heďka chytře zahrál. Chytře zahrál tenhle totem. Dobře. Čas přišel na Stampeding Kodo. To nebyla úplně nejlepší... Když dám Fire Blast a snížím totem na 1 many, tak je zase velká šance, že dostane healing totem a budem tam, kde jsme byli. Já potřebuji zahrát Worgen Infiltrátora. Bych měl tu jistotu, že se mi něco povede zabít. On může mít zase, ježiš, co mají oni, nějakou tu lightning, to kouzlo, kterým bude čistit board. Krakl 4-4-4-4-4-4-4, přesně 5, ach jo, přesně 5. No takže i kdyby ho snížil, tak on si ho vyhýloval. Mě to přestává bavit tohle z toho. Opravdu mě to přestává bavit, ten jeho board. Protože nemám, jak se s ním vypořádat pořádně. Kromě toho Flame Strikeu, že jo? A ten teďka přijde na řadu. Jaký jsou další možnosti? Další možnosti je Fire Blast, Clockwork, Gnoma. Zběre mi 6 many. Za 6 many můžu poslat Azure Drakea, který zemře příští kolo na Farseera. A nebo můžu místo Azure Drakea za 4 many dát Dragon's Breath a zabít Farseera. Furt tam bude ten pitomej totem. A mě ten totem štve. A já mi už to nebaví. Takže... A jdeme zabít. A
odhalíme Vorgena. Příští kolo možná Azure Drake, určitě Mirror Entity. Teď už jsem ho chtěl zahrát aspoň kolo nebo dvě zpátky. Určitě Mirror Entity a buď to Spectral Knight, což je dost pravděpodobný, by bylo asi lepší než Azure Drake, i když potřebuju draw nějaký. Potřebuju draw, takže dáme Mirror Entity a Azure Drakea. A jdeme face, ten totem, ať si tam je. Dobrý, máme taunt nějaký. Tak. A ne. A naštěstí si to nepočítá. A super, super, super. A, to se mi líbí. A líbí se mi taky to, že budeme moci zahrát... Budeme moci zahrát taunt a budeme moci zahrát fireball. A tím ho docela naštveme. Takže... Takže tak. Dobře. Hurá! Sedmá výhra. To je paráda. Uvidíme, jestli zvládnu osmou. Už začínám být trošku nervózní. Když já ty arény nehraju, takže... To je takové ošemetné. Kdo pak bude proti nám? Paladin. Ten už to hraje docela dlouho. Jak tak usuzuju podle cardbacku. Ten se dostával přesně loni. Květen 2014. Dostali jsme zpátky... A dostali jsme zpátky Flamestrike a Spectral Knighta jsme dostali. Dobře. Coin si necháme zatím. Coin si necháme na Arcane Nullifiera nebo Spectral Knighta, uvidíme. Tím nemá co hrát. Necháme Vorgena Vorgenem. Já jsem přemýšlel, jestli ho nezabít, toho Silverhand Recruita. Fireblastem, ale pak bych neměl na boardu skoro nic, jenom slabýho Vorgena. A to není úplně dobrý. Za tři many... To vytraduje. A to už je přece jenom lepší trade. 2-1 na 2-2 a ne na 1-1, že jo. A my můžeme zahrát coin Arcane Nullifier. Máme ale něco na čtvrtý kolo. Nemáme, jenže my nemáme nic ani na třetí kolo, to je ten problém. Takže budeme doufat, že dostaneme něco na čtvrtý kolo. Tak. Máme poměrně silnou potvoru, na kterou nemůže zaútočit kouzlem. Ona silnou, ona tak taunt má 5 života, to je určitě fajn u tauntu, když má víc života. Útok vyložení není až tak důležitý, pro nás je podstatnější vydržet ze začátku. A spíše se bránit. A udržovat ten postupný tlak na toho nepřítele. Pokud nám nic nepřijde, tak nezbývá než zahrát Fireblast, což je fajn, protože bude muset zabít rekruta. A přišel nám Aneotron, takže ho zahrajeme a zahrajeme i ten Fireblast. Možná by nebylo špatný si nechat Aneotrona, protože i když tontu mám Nullifier a mám dvakrát, myslím. Asi jo, pak mám Senjina a pak mám Aneotrona.
OK, Spellbreaker, dobře, Secret. By bylo fajn, kdybych znal ty paladinský secrety, ale já je neznám. já vím, že tam je něco nějaký obětování, Noble Sacrifice, je tam i... co tam je? Revenge, něco takovýho. Já na něj ale kašlu teďka. Já na něj teďka kašlu. Už by se mi docela hodilo Mirror Entity. Takže to pošle do toho. My ho pak zabijeme Fireblastem. Ne, Arcane Explosion. Arcane Explosion, Fireblast. The value. Škoda, že nemáme o jednu manu víc. Azure Drake, Arcane Explosion. To by bylo super. Tak jo. A nebo škoda, že nemá o jednoho miniona víc. Mind Control Tech. I když jsou tam poměrně slabí minioni. Redemption. Au. To mě trošku naštvalo. Já jsem to zahrál blbě. A možná jsem ho měl zabít i tohle. Měl jsem zahrát prvé Arcane Explosion a pak až Fireblast, protože by se je probudil a já bych ho dorazil teda tím Fireblastem. Bude mít Blessing. Ne, má tohle. Ještě, no, už nemám miniony žádný. Mind Control Tech se tady úplně vybízí. Flame Strike má 3 karty. Co jinak bych hrál? Azure Drakea, dostal bych kartu, měl bych 2 many, nic nezabiju. Vytraduju akorát Spectre Knighta. Máme Flame Strike. Je to sice slabší board proti na Flame Strike. Ale co se dá dělat? Potřebujeme čistší board. A hlavně potřebujeme už nějaký miniony na boardu. A potřeboval bych Mirror Entity. Opravdu. Ach jo. Dobře. 4 many. Co zahráme za 4 many? Teda 8 many. Za 4 zahráme Fireball. Zbyde nám 4. Musíme Fireblastem zabít toho Silverhand rekruta. Takže nám zbyde 2. Takže zahráme Micro Machine. OK, to je dobrá hra. To je dobrá hra. Micro Machine, pokud se s ním rychle něco neudělá, tak strašně rychle naroste do větších rozměrů. Za 2 many můžete mít tak v klidu 3-2 nebo 4-2. Možná i 5-2. Má healing. Sovu, tak máme po Micro Machine. Dobře. Hele, Mad Scientist, ten se opravdu hodí teďka. My to budeme muset udělat tak, že Sova přežije. A dáme... Tak. Fairy Dragon ne, protože 3-2, aby zemřelo proti 2-1, je docela blbý. To tam pustíme toho Mad Scientista. Ze kterého pak máme aspoň Mirror Entity. Zab ho jako prvního, než začneš... Zab ho, Bad Scientista. Onem, dělej, zab ho. Nehraj nic, ještě prvého zap. No,
No, jo, to je, ne, ne, blbče. Teď ho budeš zabíjet, co? Ty jsi šparchant. Musíme zabít Shreddera. To je blbé. Tak. Teďka doufám, že naše Mirror Entity... V Hammer of Wrath, ok. On nic nemá. Výborně. Mirror Image, ten se opravdu hodí. Problém, největší problém je Consecration. Ale ten panter zemře, i když bude stealth, takže je jedno, jestli je, nebo není. Jestli bude mít Consecration, tak jsme docela v háji. A Secret. A Scarlet Purifier. Dobře, tak to máme. A Sludge Belcher. To bude trošku problém. Doufejme, že nemá Redemption. Furt hraje jenom 3 miniony, já potřebuji, aby si zahrál chlapče 4 miniony. Na ten můj Mind Control Tech. Ono občas se ho vyplatí, nebo občas prostě musíte hrát Mind Control Tech i bez toho, aniž by měl někdo 4 miniony. Co pak to bylo? Avenge. Je z něj 6-3. Což nám tak úplně nevadí, protože obětujeme našeho Fairy Dragon. Obětujeme Scarlet Pur... No, neobětujeme, on to přežije, ale zaútočíme s ním a zaútočíme takhle. A to je všechno. Teďka... Furt tady hrozí Consecration, protože pochybuji, že ho nedostal prostě, to je... Já jako takhle, zase já jsem taky nedostal ovečku, jo. A je co? Je tuhej. 4 a 4 je 8, 8 a 6 je 12 a 1 je 13. Schválně, jestli sám koncídne. Takhle nekoncídujte. Nekoncídne. Je chytrej. Občas lidi blafujou, jo? Občas lidi blafujou, že udělají maximum, co můžou. I když nemají lethal, tak to udělají a pak blafujou s nějakou kartou, že mají. A donutěj vás koncídnout. Nebo snaží se donutit vás koncídnout. Mně se jednou povedlo taky takhle přechcat jednoho takového chytráka, vykuka, který si myslel, že koncídnu, ale zůstal jsem tam, zůstal jsem a nekoncídnul jsem. No, 8 výher. Pfuu, to jsem netušil, že se dostanu takhle daleko. A jestli to bude pokračovat, a jestli se dostaneme dál na 9., 10. a tak dále, to si budete muset počkat do dalšího videa. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase příště. Tak čau.